Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně! Let's go! Znáš Lighthouse? Neříkej, že ne. I jestli ses na Lighthouse nedíval a zvládl si ho hravě překonat jako já, odolal jsem. Lighthouse byl úžasný projekt, ukázal nám, že z youtuberů a influencerů se dají lehce udělat idioti. Reálně by stačilo dát jenom dva influencery do jednoho baráku spolu na týden. A vlastně byste dosáhli stejného výsledku jako TV Prima za 3 měsíce. Ale můžeme být naprosto v klidu, už tam nebude Adam Kajumi, už tam nebude Laduška. Tyhle tři lidi už tam nebudou, ti jsou z kola ven, teď je čas na novou krev. A ta nová krev je Frýsku. Ano, pravděpodobně tam bude Frýsku. Vím ještě o dalších nějakých lidech, jo, co tam budou. A není to hezký. Lighthouse 2 bude, více informací vám řekneme brzy. No, já vám jenom řeknu, že tam teda bude Frýsku. Řeknu dost možná, protože kdyby náhodou se něco změnilo. Proč zrovna Frýsku? A někteří z vás možná Frýsku ta ani neznají. Frýsku byl prostě jednu dobu jako docela sledovaný, teda aspoň myslím. Každopádně teď mu kanál umřel, dělal tam něco s koloběžkama, furt to tady má, vidíte to. Jo, to je materiál do televizní show. Každopádně Frýsku je i rapper. Šum na to. Jakub, kážu vodu a bifí trpiju. To je úžasný název, Jakube. Jakube, bavili jsme se spolu o tom, že mám udělat recenzi na tvoje písničky. Tady to máš, pustíme si to, řeknu ti na to svůj upřímný názor. Jestli opravdu budeš v Lighthouse, tak ti gratuluju. Kde aspoň svůj mrtvý kanál zase trošku popoženeš dopředu. Nemá čísla, potřebuje nějaký ty čísla, že jo? A kontroverzní už jako trošku byl v minulosti, takže jestli se to k němu vrátí, tak mu to bude pravděpodobně jedno. Přijde, já nevím, prostě jít do Lighthouse je prostě pro mě jako hrozně ty vole, jako srabácký. Já nevím, jak jinak to říct. Jinak si čísla prostě neuděláš. Pustíme si kážu vodu a piju bifítr, protože to zní úžasně. Já nerozumím tomu, že se jim vůbec vyplatí ty songy dělat. Jako říkám, že já jsem nějaký přeborník, ale já to dělám z prdele. Kážu vodu a bifítr piju, jednou budu stát vstupu na pódiu, bez edži ho. Gin na ně liju, z toho Tokio nakonec vriju. Nechci žádný moly, jeden ten cash, dej ho na stůl, alka sa. Cash, dej ho na stůl. Takhle, víte jako co mi to zní? Rozhodně tady nemám v plánu přirovnávat skupinu pohlavní orgán klik Frýskutovi. To rozhodně ne, oni to uměj. Ale ty vole, to jak nasadil tenhle ten autotune. Tokio nakonec vriju, kážu vodu a bífí drpiju. Hrozně mi to zní jako pohlavní orgán klik. U Silvestra na Kubu, ha, ha. Prejda všechno za Kubu, já jsem tady, já jsem tu, v garáži chci korvetu, zveď Vánoce Malibu, k tomu dát si Malibu. Takhle, není to dobrý, zní to líp jak 10.4.98, narodil se kluk a byl to asi osud. Ty rýmy, Jakube, do hajzlu. Když některý ty věci ani nesedějí, nerýmujou se tam, já nevím. TYPY! Ale ne! Zase jsem na svém oblíbeném e-shopu čínskéhulky.cz koupil příliš moc čínských hůlek. S takovou dlouho, že mám pomalu ani na nájem. Kdyby tak existoval nějaký portál, který mi z mých objednávek vrátí část mých utracených peněz zpět. Co to sakra řval ten stej na začátku? TYPY! TYPY ti šetří tvoji peněženku a to tak, že ti z tvých nákupů na internetu vrátí 33% z toho, co jsi zaplatil. Na Slovensku je to 25%. Registrace je úplně zadarmo. Najdeš si svůj oblíbený e-shop, dáš nakoupit, to tě přesměruje na tvůj vybraný e-shop a nakoupíš tak, jak jsi zvyklý. Odměna z nákupu se ti připíše do 48 hodin. Pokud se nyní zaregistruješ na TYPY přes odkazy, které máš v popisku videa, získáš jako bonus 300 korun. Pro naše bratia je to 10 euro. TYPY! Co tohle? Čum na ten kamorejt, to je v hajzlu. Jakub! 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 Kouf na ty, co si kolem myslej. Na to, jak si pískaj, radši džin přilej. Nabarvím si hlavu, koukej, jak se zase vstejkaj. Neřeším nic, na ten názor jsem můj zvyklej. Tak tohle to je ještě horší. Už zvyklej na ty vaše keci, co se smí a nesmí. Poslouchat už nechci, po dálnici 200 pade, jako jezdí v Audi tary. Říkej mi, piráce, nic vyjedete jak šneci. I brzo ten král dobiju, zajistím rodinu, kamarády, zbytek propiju. Já vím, že tohle má být jako image, jakože to je cool, víš co, že hodíš takový jako decentní flex, jakože máš ty prachy, víš co, máš kolem sebe ty holky, kámo, a tak dále, a tak dále. Drahý auta, drahý hadry, wow, designer flow, ale reálně ten člověk většinou nic z toho nemá. Já vím, že to je prostě akorát jako součást
toho rap, já jako chápu, že to je součást rapu. Jakubovi mi to třeba vůbec nesedí, protože on se akorát jako snaží tak vypadat, že aspoň v těch videoklipech, teda čum, jo, tohle stokám. Týpek dělá prostě, kámo, týpek pořádá kempy s koloběžkama, ty vole. Hot 16 Challenge! OK. To je nějaký výtah nebo co, ty vole? Hot 16 Challenge. Martin. No fakt, že jo, ty vole, on to dělá ve výtahu. OK, zajímavý. Hot 16 Challenge. Ty vole, ten text vypadá jak z roku 2012. Windows font, ty vole. Martin, díky za nominaci, brácho. Co? Martin, díky. Matem? Matem? Mateme, co jsi to udělal? V prvním patře nějaký party. Jsem nominovaný štěně tady na té toxic scéně. Udělám bordel, i když F mám mým f*** méně. Tenhle beat je kurhard, jak ty holky, co mám rád. Dám si hot 16 barů, je to pro mě jako rád. Docela v pohodě, to bylo dobrý. Koho nominoval? Neznám. Vážně jako nominoval. Jako for real. Tekashiho. Ještě nějakýho Vazovskýho nebo co. Ten Hot 16 zní líp, pořád líp, jak Hot 16 Bena Kristová. Já jsou nominovaný, tak to jsou adoptovaný. Já se ještě na chvíli vrátím k tomu Lighthouse, mě jenom... Ty vole, já nemám brejle. Já se jenom na chvíli ještě vrátím k tomu Lighthouse, prosím vás, jo? No jako, to, že tam jde frýsku, chápu, protože nemá čísla. A chce se zase nějak zvednout, že jo? OK. Ale proč tyhle ty lidi bere Prima jako prostě do Lighthouse? Nebylo by lepší náhodou, kdyby tam pozvali už nějaký lidi, kteří jako jsou nějakým způsobem známější, třeba kdyby tam právě šla Sugar Dencha, která sice má takovou pověst na internetu, jakou má, ale stejně tak, že jo, měl stejně blbou pověst Kajumi a byl tam. Chápeš, prostě by to jako bylo lepší, hlavně by to bylo, vypadalo by to i líp, kdyby tam byly tyhle ty lidi. Ale oni tam berou lidi, kteří jsou fakt úplně no name, který nikdo nezná. Je tam holka, která má 30 000 lidí na Instagramu, wow. Každej druhej dneska. To je fakt úplně v hajzlu. Fakt nerozumím vůbec tomu, proč to dělají takhle. Praha moje město, nedělám ty gesta. Tak tohle je strašný. Praha moje město, nedělám ty gesta. Praha moje město, nedělám ty gesta. Lítám si jak Superman, lítám tak pojď ven. Venku moji psi a krypto, v kapse cash mám vždy nabito. Venku moji psi a krypto, v kapse cash mám vždy nabito. Takhle. Ten videoklip je strašný taky. Reálně to je tak tmavý, je to strašný. Jako já bych neměl co říkat, moje osvětlení vypadá tak, jak vypadá. Ale tohle je videoklip. Silanoť pochopíš, Supermana netrefíš, kolikrát ti musím říct. Freescoot prostě ve všech písničkách ze sebe akorát jako dělá, nebo ne, že dělá, on prostě jako chce poflexit, že jo, v tom textu, ale on prostě, já nevím, ty vole, to je fakt. To je prostě jako když se rozhodne 17-letý kluk, že si, vole, si rozjede kariéru rapera a hned v prvním tracku tam rozjíždí. Já jsem si zažil svý, ty jsi tam se mnou nebyl, brácho. Rodina mě zradila, já jsem self-made. Takovýhle lidi úplně miluju, kámo, to je úplně, to je skvělý. Chtěl jsem se prostě podívat jenom tady na ty Freescootovo věcičky, co dělá, a podívat se prostě na to, jak vypadá ta jeho tvorba teď, když už jde teda do Lighthouse, že jo, a do Lighthouse asi budou zajímaví lidi. Akorát, že vůbec. Lighthouse 2, pokud tam opravdu budou ti lidi, který jsem slyšel, že tam budou, tak bude jako zajímavý, ale bude strašný. Vlastně bude stejný jako první díl. Sice už tam asi nebudou tak kontroverzní lidi, jako byli v tom prvním díle, nebo v té první sérii. V té první sérii. Ale nevím, fakt mi nepřijde dobrý jako dávat do nějaký reality show fakt jako úplně no name lidi. Jako já, na jednu stranu takhle reality show fungujou, že tam jdou úplně no name lidi, vůbec je neznáš a tohleto. Ale když je to Lighthouse, tak mě prostě hrozně vadí, že tam nejdou lidi, kteří by jako mohli reprezentovat jako českou scénu. Ne jen youtubery, ale jako influencery prostě, že tam jdou lidi, o kterých nikdo nic neví, a potom akorát z toho vznikají kontroverze. Ty lidi se tam nedokážou pomalu ani dohodnout. Je to prostě jako když si pro děcko přijdeš do družiny. Ty vole, já bych vám tak rád řekl, kdo tam bude, o můj bože. Ale radši ne, radši vám tady dám Freescoota, tady ho máte, jo. Podívejte se na něj, řekněte si k tomu svůj vlastní názor. Já to pro jistotu nechám být, protože nechci, aby se do toho Prima nějak extrémně zapojovala. Díky moc, že jste se koukali, těšte se, bude to hodně zajímavý. Jsme blízko. Můj bože. O můj bože, je to tady. O, já to objevil, je to tady, bože. O můj bože.
Je to on. Oh, našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.